Zdar sportáci. Sluníčko svítí a míčky létají vzduchem. Zdar sportáci. Zdar sportáci. Ahoj sportáci. Ahoj, já jsem Martina a dneska vám ukážu, že i já jako holka dokážu v klidu namunčtovat příčníky na auto. S aerodynamickým tvarem a s menším odporem vzduchu. A máme tady botu Nike Zoom Cage 3. Výběrů pro hobby hráče, který potřebuje jednu... Proč to udělali a co si od toho můžeme slíbit? Odpovědně... Co se chráničů hulení týče, chráničů hulení, vole. Spolu s chráničem. Tyhle, teďka nevím, jestli to je píče, ale to bylo něco jiného. Ajajaj. A doporučil bys mi tuhle výstroj na rybník? Na rybník vůbec na mě... A s rybníkem na mě vůbec nechoď, vole. A co pro vás znamená? K výborné ovladatelnosti dostanete... něco. Hlava má 645 cm čtverečních, vyvážení je na 320 mm a v ruce potěžkáte 300 gramovou partičku. Jedinou technologií, která zůstala beze změny, je FSI Spin. Kdo chce, ten si to najde. A v dnešním videu si v rychlosti představíme značku Bike Forever. To bylo zase na piču. Můžete se těšit na širokou škálu. Díky, brácho. Perfektnou správou pre vás je, že značka Forever dorazí ku nám do sportobchodku... Obchudku. Forever dorazí ku nám do sportobchodku. Spolupracuje firma s poprednými světovými značkami na výrobu. Čo sa týka e-bikeov, a teda vlastne ich pohonu, sú to značky Bosch, Bros a Bafang. Toto som tam dal jak herec. Nicméně teď trochu konkrétněji, komu bys tuhle hokejovou výstroj doporučil? Sorry, to je můj telefon. Ano, má. Speciální semíš, který ještě, vole, ty piče, já to poslední větu neřekl, vole, asi, vole, to je v prdeli. Speciální semíš, který podporuje cit a kontrolu. Je to ještě pro lepší cit a kontrolu při práci s vodou. No Adame, to zní báječně, nejradši bys chutí schytal jeden bodyček, ale... Já ti můžu prasit, vole. Pokud jste zapálení amatéři, pusťte se do ní, nic moc lepšího nedostanete a jestli se vám video líbilo, tak sdílejte, lajkujte a odebírejte náš kanál Sportzdar. Rozdíly uvidíme, až když si dresy vezmeme do rukou a podíváme se na ně zblízka. Materiál je lehce odlišný, u Adidasu je trochu odolnější. Oba dresy jsou elastické, prodyšné, avšak u Adidasu, no to já nemám Adidas, působí trochu více jako nálepka, která je prošitá pouze po obvodu loga. Nebudete ochuzeni o žádné detaily, všechno tam je stejné. Vrát se do toho zabrušu. Oba dresy mají menší loga. Říkám, jestli je to pravda vlastně. Jo, je. Dresy Adidas si teoreticky můžete vzít i na hru s kamarády. Má aerodynamický rám. Aero. Jo, to je easy slovo. Má aerodynamický tvar. Má aerodynamický rám, který spolu s váhou 78 gramů. Já jsem měl radost z toho, že jsem to řekl správně a... OK. Její hlavní heslo je kontrola s maximální přesností. To jsou keci. Někručí příše. Není to slyšet? No ale já ještě nevím, co ti na to jako odpovím hlavně. A jo? Tak uvidíme, jo. Tak jo. A jinak lajkujte, sdílejte a odebírejte náš kanál. Sportu zdar. Sportu zdar. Tak zdar a nech vám to jazdí. Sportu zdar. Tak sportu zdar a badmintonu zvlášť.